Bude Ryoček? jednou to, že jo? Jo, díky bohu, píčo, potřebujeme help. Co se děje? Mají Tonyho, vole, teďka jsme u kasína, mají ho na dálnici. Je tam sanitka, jeden šerif, nebo jedno šerifský auto, jedno pídíčko. OK, a co udělal Tony? Hele, já nevím, to se zeptej kluků, ti to ví víc. Co? Co udělal Tony? Každopádně nevím, prostě... jestli ho... Nevím, jestli ho chce... Já nevím, jak na tom je Tony, jestli jako... A jemu nehrozí do životí, či? Myslím, že ne. Právě tam je problém, že oni mají jeho jméno a tak, a kdybychom ho tam šli sejfnout, tak ho budou řešit jako organizovanou skupinu a kdyby nás náhodou dostali, tak on se bude pak muset, kdyby nás náhodou dostali, tak jsme v hajzlu. Ale když ho sejfneme, tak jeho budou hledat, protože budou mít jeho jméno, víš? No ne, rozhodněte klidně někdo jiný, já klidně jako co řeknete, to udělám. Jako jo, tohle je pravda, že prostě nevím, co jaká dělat, nevím. Podle mě mu akorát přihoršíme, jestli nemá žádný ty, on se z toho furt může vykecat. Tak nějak může, no tak snad to nějak udělá, vole. A já nevím, ne, ale... já nevím, ale co se přesně ne. stalo, když tak, mě řekněte, popište mi to. My jsme jeli tablet, já Charlie. Ty loli, po nás těch fízlové pohodička, my s tím neměli nic společného, my byli v dodávce, vole, Galaxy. Ty týpce nás začaly ramovat, prostě mrlí kokoti, vole. Dávali nám spajky všechno, vole. Prostě pak, vole. Jsem vol, to nemůžu všem pomoct, měla jsem vole. Chuť vystoupit z auta, píčo, a normálně, vole, jim dát přes. A prostě, píčo, začali... Když neumíš tak se to naučí čuráci vyjebat. To mi, vole, ramoval, ramoval předtím, před kasínem a jim zase nic nebylo, začali ramovat, že jo, klasika. Táně je vymrdal a prostě začali hnedka kropit automaticky. A on jako je nějak jako vyblokoval, nebo on byl ten, co ukradl auto? Ne, já a Charlie jsme byli, co ukradli auto, on je prostě vyramoval a typu nic nebylo. Hele, jestli třeba jel ve směru, vy jste ho nějak přejeli a on to bloknul nebo vyjel někde, tak prostě dá se to furt ukecat na omyl. Mhm, dá no. Furt to může to ukecat úplně spousta způsobama, takže bych to nechal vejít, jakože opravdu bych pro ně nejel. Jestli to neje chytré a jakože je, tak si myslím, že úplně co řekne prostě, jestli jste ho předjeli, tak se prostě leknul, chápeš? Tak se ho to napadne, kuka. Já víš, že jo. Teď mu odtahoval auto. A kde, je to kde, kde to bylo, prosím? Pod kasínem na dálnici. Hned jakoby u kasína. Dobré, dobré, já tam jedu. Teď exotiku, Niky se šla prospat, tak čekáme. OK. Jako na dálnici dole? Hned jakoby pod kasínem, no. Oni už odjeli, teď už tam nikdo není. Aha, OK. Tady jsou prostě dvě ohořelé helikoptéry. To je klasika tam. Takže ty se ramovil, tak jim se byl, nevím. Ty vole, jaký Armagedon? Jaký Armagedon? Nikde tady nikoho nevidím, jakože já to zkusím ještě na dálnici. No, oni už odjeli. Tam nikdo není. Aha, okej. Okay. Dobře, tak... Je houkačky. Tak pojďme... No koji třeba, sejdem se tam nebo někde, kdekoliv. Vymyšlete místo, ty jsi říkala u exotiku, že jsi šli prospat, tak se sejdeme na hřbitově, na parkovišti. Okej. Okay. Okay. Ty kokos. Jaký postal je hřbitov, kurva, jsem to zapomněl. Moment. 673. 673, přesně tak. Díky. Tak, za jak dlouho tady budou všichni? Nebo kolik nás je ve městě? Nevím, ani málo, ale nás je. Ellison, Nicole... Nějaký zmrt v autě, píčo, týpek v motorce za ním, vole, to do nás nebe a jede dál, ne, kokot větej. Čusan. Čauko. Tak povědejte, co se stalo teda, abychom věděli. Nebo abychom já věděli, nebo... Joj. Máte někdo tašku? Tašku? Počkej, kouknu. Na převlečení. Co nemám zrovna úplně. Ale můžu ti zajít koupit, jestli chceš. Dobrý pára. Ale tady na parkovišti. Tady je obchod. Tady je obchod. Popis, vole, roku. Kde jste? Na parkovišti, ne, vole. Kurva. Boha, jo. Ona je i blondětá uvnitř, se, podle mě. My jsme se plizli kvůli teda z tašky, že? Cože? Že jsi vylezla z tašky? Že jsme se prizlíkali. Prizlíkali jste se? Ano. Ty vole, ta kanačtina, vole, ty stejně tak vole, hezký jazyk. Prizlíkali jste z tasa. No to asi ne, to je jedno, vole. No ale poslouchej, a co teda se dělo? Zkusíte mi to nějak popsat, prosím? Já teď již nevidím vůbec, co se jakoby...
doletěl do města. Akce taky nebyl, ale co jsem tak pochopil z vysílačky, tak něco, že Akaši s Charliem dělali to, jakože tablet. Ahoj všichni. Pílíčka a Tony se snažila se no. Savenout. Prostě išli ku kasinu s pílíčkami za sebou a tento Tony zobral svého hamra a po cestě... Žeš tu paštiku pomalou. No, jo, ale prostě vyramovali, že? No oni potom začali střílet, my jsme tam byli s dodávkou, vzali jsem. Jo, střílali po nás, pohodička. Střílali i po nás, ale pustili nás, že máme jít spreč prostě. No ale ono záleží, že jo, ono záleží na spousta okolnostech, jako ve. Ono záleží, jakože, jestli to netřeba je, ale dejme tomu, oni ho asi objížděli, co jsem pochopil, ne? Jakože on jel ve svém směru a oni ho objížděli v ostatní, či? On šel směry jak oni prostě. No jasně, a oni ho jakoby objeli, že jo, a jak ho objeli, tak on vlastně zatočil a díky tomu vyramoval ty párečka, či? No ale tak ono záleží, že jo, ono záleží, jestli Tony udělal to, že je prostě vyramoval a třeba zastavil a jako prostě pohoda, nebo se snažil ujíždět, víš? Já vím. Bajíčko. Čus. Já ví. Ano. To se tak vy jste to viděli, tak mi řekněte, jak toto. On se snažil ujet, nebo se stál na místě a oni začali po něm střílet? No tak je to pomalé auto, že jo, takže kým se jakože rozběhl, tak začali po něm šutit, že jo. Jaj. No. No, tak to je blbý, jestli se snažil ujíždět. Právě lepší je, nebo nejlepší, úplně nejlepší na tohle stojí, když někoho tahle vyramuješ a někoho tahle safeneš, tak udělat to, že prostě ty přestaneš jet, prostě jako chápeš, nabouráš toto a teď jako máš nějaký zranění, chápeš, tak si jako bereš no, lékárničku. No, oni jsou nesmrtelní, pičo. Ale nevím, mně se zdá, že on se rozběhl, že jak začali střílet, že on asi stál. Jaj. Já no. Jsem viděla, vole, jak u toho kasína to tam napral těch pílíček a prostě oni nic, víš co, oni jsou nesmrtelní tady v tom městě, to je pohodička. No však, oni jsou úplně... Oni normálně jeli dál, víš co, prostě nic se jim nestalo. Že do mě keby nebyl prostě s hamrom, tak tady. Jako... A není možný, že každý to třeba viděl jinak, nebo jste to viděli no, všichni tak stejně? To fakt ne, jako, tohle jsem viděla úplně nádherně. To bylo přímo před náma, vole. Přímo jo, před náma tak, se to stalo. Tak tohle, jestli tohle někdo dělá, vole, tak jakoby těžko jako říct, no. Tady, chápeš. Uvidíme. Dneska se bude dělat co? Dneska mám Matěk. Dobrý, co dneska? No já jsem no, včera... No to občas jde blbě slyšet. No, já jsem se včera činil a předělal jsem nějaký vole sáčky, takže si to můžeme, když tak... prodat a budeme z toho aspoň prachy, kdo nemáte prachy, tak se aspoň vyděláte no, nějaký já kačky. No prachy, vole, už. No, tak... oni mě obrali včera a to už mi nikdo nevrátil, že jo. No tak, jakoby ty mi řekni, když tak, a já brácha, vole, mě když tak dá peníze, já ti klidně nějaký pošlu, řekli, kolik chceš. Mám $124. Tak, no, tak se akorát vyděláte. Já no. Jsem vzala dneska z firmy, ale to mám na polep na dodávku, že jo. Nemám pro sebe, takže... No jasně, no a kolik bys chtěla naučit, když tak mě to brácha podrává. Ale já vůbec nevím. Já nevím, tak jako... Ale já si pak, když tak řeknu, Barney mu pohodám. No ale tak Barney tady zatím není, no dobře, tak když tak řekni a já ti když tak nějaký pošlu, ale Barney mě pak vrátí zase nebo jo, jakoby. A mi na kluše pak s těma. Jo, takže můžeme udělat to, že půjdeme prodávat, jestli chcete a nikoho do toho nenutím. Ty prachy z toho pak se udělá to, že sáček se prodá asi za co, 2 litry, myslím, kolem 2000 a s tím, že uděláme to tak, že no, prostě uvidíte, kolik z toho bude a podle toho, kolik z toho bude, tak něco se dá do rodinný kasy, vole, a něco si necháte jako větší část, asi bych to viděl, možná i všechno. Zazná, profesorou ty klenoty vyjebané. Takže tak, no, to už jsi jo, no, ty vole. Ty byl vole, řekni jim to, kdo to neví, to nevím. Já tohle. To vím. Já jsem kokot prostě. Čím si chápeš z toho půl milionu a píčo, já dostal z toho vole 27 tisíc. Něčeho čůráka jsem neviděl, jako jsem já, no. To teď bych nemusel obracet každou korunu, vole, vyjebanou. No nic, já půjdu udělat ten polep, ať to mám s krkom. Okej, okay, tak my budeme asi prodávat normálně. Yes. Já půjdu s tebou.
Vždycky no vyčapnem. Jako když se bude chtít vydělat prachy, že jo, to, tak jakože, tak ať normálně, přemýšlím, kde se s nima sejdem, ale asi normálně na vile, na meetingovce, nebo, to je provařená, tak asi mají klči. Každopádně, kdo si budete chtít vydělat prachy prodejem, tak normálně na Michael Hybuzu se sejdeme. Jede sem ještě na Michael Hybuzu někdo? Jedete sem někdo, nebo ne, nebo vůbec slyšíte mě? Slyším, my čtyři jsme jako dvě venku, jako předtím. Já tam pojedu. Markus, jestli tě zas chytnou, tak si už prdeli. Zdravíčku, je spolek? Servus, Charlie. Zdravíčku. Sau, kuku. Tak cau, jsi naučil driftovat pořádně? Ani pisu. Ne. Ale jo, tady. Ty koko, tak teďka mě málem zvolítla hlava, kámo, co to bylo? To kdyby se slyšel teďka, tak to byl úlet. Co? Nevím, ale mě to odjebalo hlavu, takové. A jo. Tak, a jo. Pardon. No, co jste dělali teda? Nic, autíško. A předtím? Autíško. Dobré. Každopádně. Taky autíško. Jaký autíčko? No, ze začátku to bylo takový to... Viděl jsi, ne, vole, takovou tu pohádku, vole, auta. Uh-huh. No, vole, tak... My jsme čerovali to auto, vole, jako kdyby co učil toho McQueena, vole, driftovat, vole. No, každopádně Tony za chvilku přijde, si myslím. Však je venku. Jo, dobrá. Jo. S Akašem a s Casey'm. Tam něco debatuju o nějakém autě, nebo co? Jaj. Zas, Casey vždycky přijde a každý se na něj sesype, vole, že něco potřebuje, kámo. Ten kluk je úplnej chudák, jakože v jednu chvíli. No. No hele, vymyslel jsem, kluci tady nemají prachy. Tak já jsem, vole, včera předělával nějaký med. Proč mám u sebe 16 kupoho do piči? Koho? proč mám u sebe, vole, 16 bomborambo, vole? Jaj. Jaj? No jestli máš u sebe jídlo, tak mi dej najíst, prosím. To bys byl zlatý, kámo. Prostě nevím jak. Jak jako? No, normálně jako, to že jo. Ale já vím jakože tohle, ale nevím, jak se mi to moc jídlo bomborambo. A máš ještě pití? Pití bohužel nemám. Ty kokos, umřu na žízeň. To nevá. Kdo se volá jídlo ještě? Já. Markus. Všichni. Ty sousedí píšu. Podle mě. Píšu Markus mají nejstří. Yes. Takže bych udělal to, že bychom šli prodávat prostě, že jo? Já třeba půjdu prodávat normálně. Co budu chuť? Jsem předělal nějaký, zabalil jsem nějaký sáčky. Tak kluci si z toho můžou něco vzít, podle toho, co si z toho vemou, tak prostě jenom pak všechny peníze z toho pak odevzdaj mně a já jim dám z toho prachy, OK? OK. Myslím si, že si z toho vyděláte jako dost peněz, jako, záleží, jak budete šikovný. Je to tak. Myslím si, že... Jestli chytnou Rio, jestli chytnou Markusa, tak ten je chudák. Hele, jestli prodáte všechno, tak z toho máte minimálně 200 kávole, jakože, který budou pro vás. Ty vole, tak to je musím. Že budete muset fakt jako máknout a musíte být šikovný, jako fakt šikovný. Čili je to někde bankomat? Asi ne, třeba. Tady asi ne, no. Nevadí. Asi taky musím vložit osmičku, ať se v tom nemíchám. Já musím se zajít na litru. Kolik? Se nezajít na litru. Jaj, to bylo $900. A zase mám u sebe klíče od auta, který ani jako nemám tady venku nikde. Já mám 1400. No, tak se vám to bude hodit aspoň, počkejte. Vytunil jsem toho driftáka. Jakého, vole, myslíš do toho šrťáka? Já mám jinýho už. Dobré. Tak to mi tunil Bryce, tak jsem mu dal 80. Zazýváš ty jitrnice, jsem ho spalej, ne? Já jsem ho spalej 24/7 podle mě. Potom jsem už nepracoval teď, takže musím... Dobrý, tak začím to, vole, rozházíme mimo než oni přijdou, to bychom se asi nedočkali. Hele, tady máš 20 saklů. OK. Zatím, ty prodáš, přivezeš prachy, já je uložím. A hlavně, když budete zajíždět na velu, nikdo ať vás nesleduje a tak dále, ať to není prostě z toho průser, že sem někoho dovedete. Yes. Ano. Vemte si motorky a hlavně se fakt rozlízejte, ty vole, protože lidi jsou prostě jebnutý a bohužel jsou takový, jaký jsou. Už jedu. Nemám auto ani motorku. No tak budeš to prodávat pěšky. My už můžeme jet? Počkej. Pro Markuse. Tady máš. Mm-hmm.
tak pecka. Klidně můžete valit, normálně to prodat, pak to a rozdělám vám to. Chceš jít taky něco to? Já potřebuji zajet střílet, na počkejší auto. Já už to vidím se jednou. Cože? Chceš jít taky něco prodávat, no, nebo? No, protože... Jako, klidně. Jak chceš? Jako jedno na tomhle. Máš prostě jde v tom katalogu, chápeš? Máš motorku? Mám. Tak dobrá, počkej, já ti to dám rovnou. Kurva, to jsem nechtěl. Jo, takhle. A ještě jsem nikdy neprodávala. Jo, i motor tam je. No, nejlíp vždycky kouknout se na to. A když ty místní budou stát na místě, prostě k ním přijedeš, že jo, očkem na ně mrkneš a prodáš jim to. Každopádně někteří na tebe zavolají. Když na tebe zavolají, tak okamžitě se seber a odejď někam jinam. OK. Jo, a na vysílačku prostě, abys, když zavolají, tak nejlíp na vysílačku říct, kde na tebe zavolali. OK. Hlavně si mám nějakou masku něco, já to mám taky, neměj u sebe, moc hotovosti, ani to něco, to nej, co by... Ježiš, promiň, moucha, malem chytil. Jau. To nej. No? Já budu kovat auto, vytmíš mi opak, když ti dám prachy. Ty máš dobrý styl. No, půjde se. Takže 2, 4, 6, 60 jsme dali pryč. Kurva, sele. Tak to si zabil, hochu, jako. Tak, a je to. Rio de Janeiro. Čau. Čau. To je tvoje. Elison. To je moje. Ty vole, říkám ty kokos, vole. Co je, vole? Na tomhle nemůžeš prodávat drogy, ty vole, musíš jezdit do offroadu, ne? Já ti počujem, počkej. Jaj. Je vidět, že jsi to ještě nikdy neprodával. Každopádně tvoje výhoda je právě v tom, že ty budeš jezdit do offroadu, oni tam většinou budou jezdit těma sportákama, takovýma těma, co nemůžou, ty vyjedeš kopec až jsi vajzlu. A on ti tady to nepůjčí nějakou, takže jo. To bude skvělý. A... My půjčím tu nejlepší, co snad dá. Ok, super. A kdo všechno jde prodávat? Hele, já budu prodávat, prodává Markus a prodává i Antonio. Ok. Jo, kluci potřebují nějaký prachy si vydělat, tak pak oni odevzdají všechno a podle toho se pak rozhodne a dají se jim z toho peníze. Díky. Antonio, Markus, jak se na tom? Ještě na tanku potřebuju někde. Jedem natankovat, počkej, kolik mám, 30... Pohodka. 35, dobrá, tak jedeme natankovat, pak se stavíme ještě na koje a pak pojedeme na pláž. Tak. A já ti to ukážu, okay. Co a jak. Jakmile přijdou Benga, tak se rozjíždíme do všech stran a já si asi vemu i zbraň, kdyby náhodou se to posralo. Tak jedem. Dobré. To je dobré, tak můžeme asi vyrazit. Halo, Elison. Dobré, jedu zatím na koje natankovat.